Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.
重大な被害を与えたぞ。
si! Oh.
auta.
災害やられた。人数壊れてもおかしくないぞ。射撃急行。Thank you.
行くぞ。Thank you.
応急修理を完了しましたが、あまり期待しないでくださいよ。